Byli jste někdy v krajině plné obrovských děr? V krajině, kde široko daleko jste sami? Viděli jste stáda divokých koní? Tohle vše dnes se mnou uvidíte. Ale hned na začátku vám musím dát velké varování. Kdybyste se rozhodli jet v našich stopách, tak si rozhodně důkladně prostudujte mapy. Mapy minových polí. Naše dnešní cesta vede přímo skrz 5 minových polí a další desítky jich objedeme. Kdybyste zabloudili v této závrtové krajině, nebo jeli jen tak na oči, tak se vám může stát, že dojedete přímo do takového místa. Problémem je to, že značení těchto rizikových oblastí není nijak výrazné. V planinách je to dokonce zcela neoznačené a v lesích je to tu a tam občas nějaký ten symbol na stromě. Ono to nemusí být vždycky nutně minové pole. Občas se jedná o oblasti s rizikem výskytu nevybouchlých granátů, raket a podobně. Mapy najdete na stránkách euforbih.org. Nebo nouzově můžete využít i naše skvělé mapy, české mapy, mapy.cz. I když to tam explicitně není napsáno, tak velká část problémových míst je v mapách vyznačena. Tady vám to ukážu. Tady je výstřižek mapy Eufor a z mapy.cz. Vidíte to? Dobré, co? Nicméně rozhodně více dověřuju mapám Eufor, protože prostým porovnáním jsem došel k tomu, že na mapách CZ není rozhodně vše. Ještě vám řeknu jedno zlaté pravidlo. Když si nejsem jist, tak za žádnou cenu neopouštím vyjetou cestu, a to ani pěšky. Rozhodně to za to nestojí. Pamatujete si to místo náhledovky pozvánce na výpravu do Bosny? Jsme tu. Moje nejoblíbenější místo v Bosně. Tady udělám anketu. Dobrý den, jak se vám líbí výlet? No, mohl bych být úplně otevřený, tak se mi líbí velmi. O, děkuji. Co pan Dan? V zásadě souhlasím s panem Vlastimilem. A pan Petr? Naprostý souhlas s panem Vlastimilem. A pan Petr má nějakou svoji vlastní myšlenku? Vlastní, no souhlasím se všemi tady. Spolujezdci celé sestavy. No, pánové nejsou moc hovorní, že? Pánové už chtějí jet. No dobře, tak já vás nebudu zdržovat. Ano, tohle je opravdu moje nejoblíbenější místo. Krajina, kterou jindy nenajdete. Výjimečná, opuštěná, nikde nikdo.
Tohoto se nemůžu nabažit. To je jiný svět. Tady zapomenete na starosti běžného života. Místní závrtová krajina. Jediný, co tady je takový blbý, že je potřeba si dávat bacha na mapový podklady. Protože orientace jak podle map a cest je občas těžší, protože je to zarostlý v trávě. Já vím kudy. A ještě druhá věc, co je tady nebezpečný, tak vlastně v východní části jsou pak minová pole, pozůstatky z války, takže je dost dobrý se koukat do mapy, protože tady na těch planinách cedule zas tak často nejsou. A v okamžiku, kdy člověk projíždí tím minovým polem, tak za žádnou cenu nesjíždě z cesty. Po odpoledni příjemného bloudění jsme se zastavili u lesa a zakempovali na jednom z mála rovinatých míst a samozřejmě s výhledem na závrtovou krajinu. Tady vedle mě se děje naprosto nehorázný luxus. Sprchový kout, teplá voda. Pohodička, mohlo by být teplejší, ale nevadí. Ty bláho. A to ještě v této kýčovité krajině. Proč? Proč ne já? Já chci taky. Kde je mejdlo? Máš tam dva druhy v kapsách. Jeden sem je Adidas. A jedno je sem a druhý je... Ten Adidas je i sem, všude. Všude, takže můžu i jako... Intim gel je tam samozřejmě. Aha, dobré. Obsluha je připravená. Personál. Tak. Dramatická hudba. je. Tak a musíš to nejdřív zmáčknout, pak mi říct. No počkej. Má hlasový ovládání, víš? Jinak já používám takhle do přírody, to se docela hodí. Fuj, vle, to je smrad, ty vole. Z toho lítají mouchy, nech to být. To jsou bezpečnostní, protože když by byl moc velký náklon a tak prostě to je úplně... Tak. Počkej, kde je to mýdlo? Jo, tady je. Tak já... Tady máš ten Adidas na té straně. Nádhera. Tak prosím pustit. To je teplý, jo! To jsou tyčí, jo. Tam nahoru, ty krávo! Je to ohřáté výfukovými plyny, takže to není studený. Teď ještě zanořím dolů, musím něco umýt. Tak už jsem se umyli v dolní části, teda na mydle. Je. A došla voda zrovna. Hej, teď prosím horkou, jo? Dobře, tak Myslíš to prostě ty do toho, když řekneš dost, tak to furt drž. Dobře. Je to tak osvěžující a teplý. Tak hlásím, že už mám dost.
Chci říct ještě něco na závěr svým fanouškům. Já bych svým fanouškům vzkázal, že sprchový kout takhle v přírodě, v závrtové krajině je to nejlepší, co může být. Teď si připravíme něco dobrýho k jídlu a budeme spát. Pravda, v noci bude asi -6. Po koupeli nastal čas na skvělou večeři při západu sluníčka. Čekalo na nás 2 kila pravé svíčkové, kterou jsme si dali na grill. Pravda, cibuli jsme si udělali trochu do černa, ale co, bylo to výborné i tak. Další den nás čekaly další planiny, ale tentokrát byly zajímavé tím, že tam žijí divocí mustangové. Vyrazili jsme vstříc lesům a minovým polím. Co? Tady máme strom přes cestu, tak moment. Teď si myslím, že dobrý. No, tak koukej. Už jako asi na mě. Po chvíli jsme vjeli na jednu z mnoha bývalých bosenských železničních tratí. A že je to na té cestě vidět, co? V lese jsme samozřejmě viděli varovné cedule. Tak co se dělá u takových cedulí? No jasně, selfie! Vypadá tohle místo nějak zvláštně? Tohle je přesně jedno z míst, kde nesmíte opustit cestu. A to za žádnou cenu. Minové pole jsou všude kolem nás. A že to na to tady vůbec nevypadá, co? Nebo tady ty krásné svahy pod námi. Tam taky není dobrý nápad se vydat. Tak, teď jsme na planinách severně od města Livno. A tady je to zajímavý tím, že nade mnou hora Cinsár a teď jsme v Pítku, v místě, kde jsou 2 studánky.
Žijou tady divoký koně. Teďka jsou tamhle nahoře na kopečku. Ono to z drona bude vidět o něco líp, tak já je zkusím zazoomovat dronovi. A to je tady hodně zajímavé. Když má člověk štěstí, tak je chytí a vidí je. On jich je tady hodně, takže to není asi tak složitý. Tady v tomhle místě chodí pít. Doplnění vody to není ideální. Přece jenom kůň, když pije, tak do toho zároveň vypouští. Ale podmínky tu mají dobrý. Když si dávno tady bývala vesnice, a to už je hodně dávno. Od bývalé vesnice Begovača jsme se vydali na hřeben hor ke starým vojenským pozorovatelnám. Stoupání už bylo místy celkem náročnější na pozornost, kvůli velikým kamenům ležícím všude kolem, ale to nás rozhodně nemohlo zastavit. Tak popravo je město Livno, Buško jezero, opravdu je to ono. A my jsme teďka za náma je Cincár a náš cíl bude vlastně ten protější kopec, no teď není ještě vidět, za těma větrákama. A jak vám vyhovuje náročnost? Tam je super. Rád taky v pořádku. Tamhle dole, ono to není vidět, tam je kůň. A tady je taková základní vojenská pozorovatelna. On tady byl dřív domek, tady. A tady je to zodolněný, ale není to nic jako mega. Od vojenské pozorovatelny jsme ještě opatrně projeli další 2 minová pole a vydali se dolů do údolí.